Dneska rozjedeme biznis, protože budeme prodávat limonádu v Robloxu. Tak, máme kliknout na play, ok, play. Máme tady tutoriál, šipky nám ukazují, ať jdeme rovně. Tohle to bude teda náš dům, asi předpokládám. A tady budeme prodávat limonádu, let's go. Tak jo, teďkon si koupíme citronový strom za 0 peněz, let's go, máme ho tady. Můžeme z toho brát citrony, tak já když držím Ečko, tak se mi sbírají citrony. Ok, a bum, dostali jsme tady nějaký citrony, nevím kolik, jo, teprve hrajeme tutoriál, máme ji teďkon sem a teďkon sem mám dát citrony a když je sem dám, tak se z toho udělá asi šťáva, předpokládám. Jo tak? Jo, aha, ok, takže tady vidím, kolik mám citronů a tady vidím, kolik mám šťávy. Teďkon mám 32 šťávy ze 100 a když půjdu sem, tak sem tu šťávu dám a můžu ji tady prodávat, asi předpokládám. Je to tak? Hej, kupte si někdo moji limonádu. Jo, teďkon se vzal skleničku a musím ji naplnit tady. Ok, tak jo, naplníme to. A teďkon tu limonádu nalejeme do skleniček. Máme to totiž v tomhle velkém džbánu a dáme to do skleniček. Let's go, a máme to ve skleničkách. A teďkon čekám na zákazníky, já mám tady prvního. Ahoj, kámo. Teď když budu držet F-ko, tak mu to prodám a je šťastný. Let's go, to byl náš první zákazník. Parádička. Koukám, že tady máme spoustu věcí za Robuxy. Tady máme dalšího zákazníka, jo, tak jo, prodávám mu limonádu teda, nebo naše pití, hej, proč to nemůžu prodat, kámo, ok, nějak to nejde, nevím proč, každopádně tady vidíme, kolik máme peněz, mám momentálně 0, takže, chtělo by to asi tady se sbírat nějaký ty citrony, tak ok, se sbíral jsem citrony, co, tak ne se sbírat, nevím, co se stalo, a jo, jo, tady vidím ty citrony, aha, ok, takže teďko máme 32 citronů ze 40, tak já to ještě jednou pozbírám, tak, hotovo, a kolik máme teď, máme 40 ze 40, ok, takže teďko, že jo, tady uděláme limonádu z těch citronů, tak, let's go, máme teda full limonády, teďko, tady vezmeme zase ten velký džbán, naplníme ho tou limonádou, tady z téhle sklenice, a teďko tu limonádu rozlejeme tady do skleniček, let's go, tady týpek, můžeme mu prodat limonádu, yes, prodali jsme mu to a vydělali jsme 37 dolarů, to je docela dost, kámo. Tady máme dalšího zákazníka, hej, pojď si koupit limonádu, kámo. Hej, pojď, pojď si koupit limonádu. Ok, proč nikdo nechce koupit? Nice, máme tady zákazníka, let's go, tak jo, prodáme mu to pěkně. Parádička, dalších 37 doláčů. Kámo, další zákazník, goši, dobře, jedeme. Nice, už máme 111 doláčů, můžeme si tady koupit kyblí. Ok, koupíme kyblí, co se stane? Nevím, co ten kyblík dělá. Každopádně prodáme tady další limčů. Tady další, ty kokost. Hoši, my máme biznis, solidní teda. Boom, další zákazník a můžu ještě jedno pití prodat. Takže vlastně jedno pití se dělá z dvou. Takže teď, když to prodám, tak mám 0. Yes, je to tak. Máme 179 doláčů, což je docela dost. A můžeme si tady koupit další strom. Let's go. Tak koupíme si ještě jeden strom, parádička, a další stojí 170. Ok. Tak vezmeme další citrony. Tady vezmeme další citrony. Tak máme teď 40 ze 40 zase. Počkej, garden. My si můžeme koupit za 80 dolarů zahradu. Co to bude dělat zahrada? Tady strom. Kámo, počkej, zahrada nic nedělá. Teď jsem utratil peníze za nic. Uděláme tady z toho limonádu. Máme tady dalšího zákazníka hnedka, kámo, počkej. Já musím to nejdřív vyrobit, víš co, bylo tady docela dost zákazníků, takže to mám trochu složitější. Ale teďko naše limonáda už stojí 40. OK, tak jo, že tady máte. Tak, uděláme tady další limonádu. Počkej, co? Mně se sem teď ty citrusy dávají sami, mi přišlo. Tak schválně, máme tady 0 a schválně se mi sem dá nějaký citrusy sami. Každopádně já tady obsloužím zákaznici. Tak berte, tak tady vezmu zase džbán, viď, naplním to tímhle a dám to sem. Parádička, tak máme tady víc nápojů teďkon. Jako zákazníků máme docela dost. Let's go, teď už máme 229 doláčů. Co bychom měli koupit? Kámo, lemon crate? Ok, to koupím, nevím, co to je. Oh, že se nám sem teď vejde víc citronů, tak to jdeme hned využít, to mě zajímá reálně. Sebereme tady citrony ze stromů. Tak sebral jsem citrony a máme jich tady teď 80 z 80, takže to je docela dobrý, že se nám jich sem vejde teď víc. Všechny teď uděláme, let's go, uděláme z toho co nejvíc džusu. Hele, víte co, hoši? Koupíme si tady peníze za Robuxy, koupíme si 5000 dolarů za 99 Robuxů. Tak let's go. Máme teď 5000 a můžu tady koupit nějaký random věci, takže koupíme tady cestičku, koupíme tady další cestičku, i když ta je docela asi k ničemu. Koupíme tady, aby jsme se nám sem vešlo víc věcí. Koupíme tady strom, ten nevím k čemu je, ale je docela levný. Koupíme tady další strom. Koupíme si tady cedulku. Oh, díky té cedulce to máme teď dražší. Let's go. Tak to je dobrý, kámo. Počkej, co? Takže let nějaký. Takže teď to bude mít zase dražší nebo ne? Možná to je dražší, nejsem si teď jistý. Každopádně tady si můžeme koupit buš. Tady si můžeme koupit další cestičku za 300. Ne, sakra, teď jsem koupil o mém další buš. Můžeme si tady koupit další strom, můžeme si tady koupit další strom, už je pěkně to tady skoupíme takzvaně. Parádička. No, tenhle strom už je dost drahý. Vezmeme tady nějaký citrony po cestě. Dá nám to teď víc citronů, třeba ten strom? No!
upřímně nám to asi víc citronů nedalo. Každopádně už to tady máme docela velký, kámo. Ty hoši, za robuxy prostě si můžete koupit skoro všechno v těch minihrách. Tak doděláme tady naší limonádu. Tratíme tady ještě nějaký prašule, co máme. Počkej, tady vepředu už nemůžeme nic koupit, jo. To už tady máme jako skoupený skoro všechno, jo. OK. A máme ještě 1000 zoláčů, takže já tady koupím tenhle ten strom, to mě zajímá. Ten nám asi nic nedělá. A teď už jediný, co můžeme kupovat, tak tady ty stromy, jo. 800 zoláčů, jo. Počkej, hele, tak víte co? Hele, víte co, já koupím dalších 5000 dolarů, protože to mi neříkej, že už tady můžeme koupit jenom tenhle strom a dohráme celou minihru. Počkej, tak tady ještě jeden strom. No a co teď? Teďko máme maximální počet stromů. Počkej, extend? To stojí 2000 a máme to tady teď větší, aha. Takže když vlastně koupíme všechno, co tady je, tak se nám to zvětší a budeme moct kupovat další věci. Větší stánek s limonádou, OK, tak to koupíme. Ty kokos, sledujte to, hoši. To už bude nějak automatický, tak to je hustý. No, ale už nemáme peníze, kámo, už nemáme peníze. Hele, víte co, já tady můžu do tohohle nějak to, dát tu limonádu, OK, když vezmu tohleto, když to dám k tomuhle, tak nám to nejde naplnit. Jak to naplníme? Jo, já nevím, jak to máme naplnit, hele. Já vím jenom, jak naplnit tohle, že jo, tady vezmu tohleto, máme to naplněný, teď z toho uděláme limonády, že jo, a můžeme podávat zákazníkům. Každopádně teď už jednu limonádu prodáváme za 100 doláčů. Co mám udělat s tímhle? Jak tohle jako naplním? Kámo, to mě zajímá, jak to sakra naplním. No nic, obsloužíme tady zákazníka aspoň. Tohle to vrátíme na tohle to místo. Každopádně už je to tady mega, mega velký. Kámo, a ty věci tady jsou strašně drahý, ty kokos. Ale zkusím nazbírat tady nějaký citrony. Možná se nám dají sem, ale nejsem si jistý. Ukáž, dali se nám tady? Ne, nedali. Nebo já nevím, já chci strašně vědět, jakoby, jak tohle naplním. Jo, a tady, kámo, jo, už to vím, takže tohle si to vezmu, dám to sem. Teďkon se něco děje, protože držím Ečko a... Počkej, co, jak to, že se nic nestalo? Držím Ečko a... Nic se nestalo. Já jim chci prodávat tady limču. Já jim můžu prodávat jenom tady, jo. Děláte srandu, ne? Já chci využít tenhle ten dobrý stánek. Možná musíme koupit tohle. Lemon stand, co to je? OK. A možná musíme koupit ještě i tady tenhle ten strom, protože možná to je jakoby rozdělený, že? Tady tahle ta půlka je k tomuhle stánku a tahle ta půlka je k tomuhle novému stánku. Takže podle mě tady musím koupit za 1200 strom a pak se mi ty citrony budou dávat sem a pak z těch citronů můžeme dělat tady to pití. No nic, hele, takže já jdu prodávat limonádu a vydělat 1200 dolarů. Let's go, máme vyděláno 1200 doláčů a můžeme tady teďkon koupit ten strom. Tak schválně, jestli to bude fungovat tak, jak jsem myslel. Tak máme tady strom. Ještě na něm žádný citrony nejsou, takže musíme počkat. Tak už na něm citrony jsou, paráda. A teď, když je z nich vezmu, tak doufám, že se mi to přičte sem. Tak chvilka pravdy. Proč se mi to dalo tam? Možná, že až tady ty citrony budou plný, tak se mi to bude dávat sem. Musíme to vyzkoušet. Yes, konečně. OK, takže teďkon ty citrony se nám dávají sem, protože tady to máme plný. OK, už jsem zjistil, jak to funguje. Tak nafarmíme tady, aby jsme měli 90 z 90. Nebo kašlu na to, máme tady jenom jeden strom, tak by to trvalo dlouho. No a teďkon, když teda asi vezmu tohle, dám to k tomuhle, udělá se nám limonáda. Doufám, že jo. Yes, udělá se nám limonáda. Tady máme teďko 0 z 90. A teď, když tohle to dám sem, tak tady můžeme obsluhovat zákazníky a můžeme obsluhovat dva najednou, nebo jenom toho na levý straně. OK, jenom toho na levý straně, OK. Aha, máme tady dalšího zákazníka. Kámo, ale zajímalo by mě, v čem je jakoby tenhle stánek lepší jak tamten. Tady tu limonádu prodávám za dráž jak tady. Takže jako, já si myslím, že se mi vyplatí prodávat tady, jo. Protože, víte co, jakoby, vydělám na tom víc peněz, jo. A v téhle minihře o to jde, prostě vydělat co nejvíc peněz prodáváním limonády. Každopádně já si myslím, že náš biznis v dnešním videu už vypadá dost dobře. Tohle je už všechno, budu rád, když dáte like s odběrem a mějte se, čau.